Máš co? Filipe, neboj se, jdi! No! Představ si, že to je Martinek. Já jsem tady krabičku měl. No, a tady vytáhnu. Šimon, na svoje! Chce mu to říct. Jsou nahoře na kopci. No, u školy. Já jsem šel tam někde otevřenou hospodinu, tak jsem tam jako na půl, až od 10, já říkám, na nic Marečku. No! Ten Mára tam teďka spí teda. Hezký kluci. Ale bylo to taky hrát, to bude tančit zase. Jež Marečku. Že jo? A kluci půjdou kdy do Elevu? Teď už jdou. Už na podzim se jde, no, taky. Akorát zůstává Sebi, Ráďa jde pryč, Filip, Mateš, Vašeska ne. A tam by chodil, no, jdou do Elevu. To jako mi chci říct, že bude celý ten víkend jezdí s tím blázem. No tak malý bude za přípravku, ale ten závodí. No to budeš mít, to takhle jsem to měl já s Tomášem, ten hrál za to, ano. No, musíš tam obětovat život. Ty jo, proto jsem se narodila. Musíš se obětovat kvůli fotbalu. No, ty jo. Proto jste ji porodila. Na pivo si asi nikdy nezajdu, bych chtěl říct, jo, večer. Taky jsem to měl já. Takhle jezdit sám, že jo? No jo, jako už, ale ne, o tom je to spíš budeš jezdit radši s malým, protože aby se to trošku to... Ne, babička s malým, já s Filipem. No, nebo tak. Dobře, Tome! Jak ty, Tome? Od Martinka se asi jen tak ničeho nedočkala. Ale kdyby ho viděl doma, Martinka, jak hraje s Filipem, ten kolikrát taky mu dá šupky tou plečinu. Má, no, já jsem nekoukal. Zeptej se ho ten, jak se jmenuje. Lázňa, ptal. Dobrá. Dobře! Tome! Prazdně, děkuju. Pardon, tak se tak podíval. Takový pohled to byl, to si šel vzal. Ach jo. To mě s bublinkama teda. Já jsem byl včera celý den do Úlebá, že jo? Nevadí to. Ale v takovém To je jak dneska, to bude to samé. Dneska ne, dneska se To bylo příjemné. Ježišmarja, no. Míša taky dneska ještě se nic nepředvedl. Já mám právě krátce, já jsem viděl, ty máš dlouhý. Zaber, Tome! Ale Filipe, rychle. Dáváš mi to, jo? Jo, to je Běhni si! Naběh, pojď, do náběhu! Míša, do strany! Samá noha. Pojď, Dominiku!
Musíme nahrávat. Nevadí. Filipe, doprava. Filipe, doprava, tak. Marťo, zpracuj, pojď! Martin, jedem! Martin má rád, že dál volal, vykudák jsem to. Ale jo, dál taky vykojenej. Jiřo? Odnes to. Je to tady, já to pak uklidím. Jo, dobrý, děkuju, hele. Až se budu fotit. Jo, děkuju, tak já ti pak řeknu, jo. To tam stojí, ty vole, někde je. Já tam, vole. Já říkám, kde je Rýbo. Děkuju, no, takže, hele, ti vzala ti práci. Vede Antla, vole. Vede Antla, ano, pane Antlo, ano. Filipe! Ano, jsem tam... Končo, jdi si dál a To mohla si se dřív domů, že jo? A on jako nemá takového trenéra, on tam byl Petrničku, nemá, a já povím, nemají, on musí jít domů. Ne, to máš. No, bylo celkem. Spíš se mnou, oni tam zapomněli, no. To máš 75. To máš, no. Že s někým chodil, víš, jako prostě vím, že s někým chodil, ale nevím, Pojď! Já se mám hráče! Filipe! Nemotážej se, Michale, zády! Jo, Domčo! Jo! Mára, to je zase. To prostě nepochopíš. To nepochopíš. Musí jít vlastně. No, to je. Pojď, ještě Domi! Jo! Ty to tátovi řekne. Tady není, bo on zrovna nepadá. A zrovna nepadá a střílí góly, ne na branku. Hrajou ty mladší. Vypadá to Teďka. Jo, Michal ten rovnou řekl, že to mají s nima prohraný. Takže podle toho to vypadá. to nebojí. Jako, nějak jsem ho nepochopil. A víš, napadej! Dobrý. Žádáme trenéry a mužstva, které nehrají, aby se zúčastnili dovednostních soutěží. Nahraj! Vzadu za 2 hřišti. Ještě Domi! Kubi, dobíhej! Kubi! Jo! Jako si stížují na diváky tady, jak na ruši. Jestli se tomu podívají, brankáři co jako je. nepostaví. Víc? Neřekne. Co se řekne? Hlavně neposlouchejte pana Grolíka a jinak... Já jsem teď jedna ruka sám. Kdyby něco zavolám, není problém. Říkáte? No. Mirkem? A jo, jsem Míra. Já jsem zapomněl jméno, dík. On mu říká Anton. Hele, čau, Anton. Hele, Mirku, ty vole. Hele, Čau. Mirku, ty vole, jak to vidíš? Mohl koupit i Šáňa, Míra. Já se pofrčíme potom někam. Jo. Jako ne. Taky dávají za výkony, to musí vyhrát, jo? Za výkon? Včera jsme taky koupili už. Ještě stihu, protože by se to pak nestihli. Co jste kupovali? Každý šampačky dostane, když vyhrajou. To jsou, co, rodiče? A vědí to tady ty, kňata? Nevědí? Tak my to musíme říct, aby měli motivaci. No, tak jim to řekněte po tomu zápase, no. Já bych jim řekla, že... To já by právě jezdili, ne? No já by právě makali, já jsem to včera taky levou řekl. To slyšíš, Jirko, jo? Že Zaberi prej zápas maká každej. Přihrej, tak! Hezky, Filipe! Hezky!
Vidíš, tohle bylo pěkný, protože tam bude vkládat si to kromaný města. Dobrý.